to, co nám klade často odpor a vytváří překážku, abychom mohli žít šťastný život, to jsou naše domněnky. Domněnky o tom, že něco má být správně, něco má být špatně a že nemůžeme být šťastní, pokud něco nevyhovuje nějakým našim normám nebo představám. Ve skutečnosti tou klíčovou silou, kterou můžeme používat, je naše představivost. Když teďka tady vám řeknu, teď si představte něco krásného. Nejlepší nějaký zážitek v životě, nebo něco z uplynulých dnů, něco opravdu hezkého, co jste zažili, tak velmi rychle se do toho dostanete a představíte si to. Stejně tak, když vám řeknu, a teď si představte něco fakt hnusného, jako blbýho, opravdu nepříjemný zážitek. Za chvilku to máte a je vám blbě. No takhle se to dělá. Takhle se to dělá. Lhostejnost jako taková. To by asi znamenalo už opravdu nic nedělat. To by asi znamenalo nevnímat. My nejsme povinni se trápit. Já jsem včera mluvil s dívkou, ona za mnou přišla a říkala, my zachraňujeme ty bígly, co jsou v těch klecových chovech jako vychovávaný a mají strašný život. Oni neznají slunce, oni tam žijou jenom v té kleci a my jsme jich už zachránili 30, ale on jich je pořád tisíce, jsou jich, který jsme nezachránili. A teď se to fakt trápila. A já jsem jí říkal, no jo, ale jaký pocit chceš vyvolávat v sobě a ve ostatních, když se budeš trápit? Věnuj se těm 30, který jste zachránili. A zachraňte 31. a 32. A z toho se raduj a na to se soustředí. Ježíš v určitou chvíli odpověděl přicházejícím nemocným, už je vás mnoho. Už to nejde. Už to není možno zvládat. Jo? Úkol, který naše mysl na nás dovede uvalit, je nezdolný. A my přesto můžeme tvořit vždycky v sobě tu představu, která nás nese. A to potom vyzařujeme dál. A to poskytujeme ostatním. Jak říká Eckhart Tolle, máte-li dojem, že vám něco schází, neprodleně to poskytněte prvnímu, koho potkáte. To je ono. Jsou to drobné věci, jsou to jemné úkony, nemusí být velké, ale pakliže kontinuálně praktikujeme a provozujeme, tak pak se už nezabýváme otázkami mysli, která bude říkat, protože kdybychom se ponořili do všeho toho, kdo a v Africe a v Indonésii a v Tibetu a já nevím kde a budeme pořád nacházet spoustu bolesti, ohromné množství bolesti a když chceme jenom tuto bolest na sebe nasávat, tak to bude velmi náročné. Je to to, co Buddha cítil, když cítil, jak se mu lámají kosti. To, co cítil Ježíš, když se stoupil do pekla. Když šli do těch velice náročných momentů, ale tam šli vědomě. Šli tam proto, že to šli projít. Jo? To znamená, v momentě, kdy jsem schopen vytvořit tak velkou vnitřní oporu, sílu, pak můžu se stoupit do těchto situací a můžu se pokoušet do nich vstupovat. V momentě, kdy nemám v sobě tuhle oporu, kdy nemám tu sílu, tak tyto situace mě zničí. Skončím v depresi, na práškách, skončím ztracený, unavený, s deziluzí. Jo? To znamená, to, co stavíme, je ta vnitřní bytost, vnitřní tvořivost. A na tom pracujeme. A neohlížíme se na nic ostatního, protože by nás to jen zdrželo. Jak říká čínské přísloví, a ten, který tvrdí, že něco nejde, nezdržuje toho, který to dělá. Jo? Je to pořád ono, odkud... A tím, když procházíme úrovněmi vědomí a lépe rozumíme určitému jaksi rozprostření naší existence, od stavu beznaděje, lhostejnosti, vzteku, strachu, úzkosti, žárlivosti, závisti, pýchy, jo, ale pak
se můžeme přehoupnout do odvahy, do chrabrosti, do přijetí, do milosti, do lásky, do radosti, do klidu. A když rozumíme tomu, že toto my můžeme dělat, máme tento prostor tady k dispozici, ten vnitřní prostor, tak musíme pracovat v tomto vnitřním prostoru. A zázrak tohoto snění, které ve skutečnosti tvoří tuto realitu, spočívá v tom, že se v tu chvíli změní ta realita. Začne to být úplně jiný. A v tu chvíli mizí tyto otázky, jak rozliším, nerozliším. Jo, to jsou otázky intelektuální. To není otázka srdce. Srdce to ví přece. Srdce přece ví, jak je na tom. Srdce nemůžeme obalamutit nějakými řečmi. Jako kdybyste vysvětlovali malému dítěti, nebuď tak veselý, na světě je hodně utrpení. Nebo kdybych říkal svému psovi, co tak vrtíš odsasem, ty blbče? Ty nevíš, co se děje v Tibetu? Jo. Jak je to zázračné, jak je to tajemné. Nosím vodu a štípám dříví, říká Zenový básník. Jak je to nádherné. Jak je to tajemné, jsme tady spolu. Okolo bříza a dub. Břízy a duby. Nad střešem. Pokud dá jasan, oštěruše. Jak je to zázračné. Jak je to nádherné dívat se na odraz vlastní duše. Počkej, ty ho zašlápneš, já ti zachraním. Já ho nezašlápnu. Takový program v hlavě nemá. Jak je to nádherné, jak je to zázračné být tvůrcem sebe sama. Jak je to nádherné, jak je to zázračné. Když podíváš se do zrcadla a vidíš táta, máma, babička, děda, každý kousek dívá se na nás ze zrcadla. Táta i máma, babka i děda. Jak je to zázračné. Jak je to tajemné. A jak je směšná celá věda. Když tváří v tvář té hloubi stojí a nad ní leží tajemství. Tak křehké, jemné, až se bojím narušit toto hájemství.